Ulepšení osobu těm, kterým pomoci můžeme. My jsme byli v Mělníku, město, které opravdu má jiné starosti. Tak pan starosta nás přivítal na náměstí a řekl tam jednu věc, která se mi velmi líbila, kterou rád opakuji, že my dospělí si tu krizi jakýkoliv problém přece jenom umíme nějak vyřešit, nějak přestat. Ty děti to neumějí ani nemůžou. O tom jsou tady lékaři, kteří to umějí, ale my, kteří lékaři my nejsme, tak my pomoci můžeme taky. Nejenom můžeme, myslím si, že i musíme, že dar zdraví, který nám byl dán mnohdy bez naší zásluhy, tak tento je nejenom dar, ale je to i určitý závazek. Myslím, že mi rozumíte. A tak vám všem teď na rozloučenou velmi upřímně děkuji, že jste nám věnovali svoji pozornost, že jste přiložili něco do kasičky. Věřte tomu, že jste udělali hezkou věc, že vám především to bude řád a je to pro vaše dobro. Protože si můžete říct ano, já vím, že jsem zdravý a že jsem udělal něco pro to, abych ulepšil těm, kteří na tom je to tak dobře jako já. Tedy, když jezdí, tak se často ptají, buď to novináři nebo starostové v těch městech, jaká byla cesta, jak se jelo, on odpověděl velmi jednoduše, no já ani nevím, jaká byla cesta, potom já nemám čas přemýšlet, já musím šlapat. Ale hlavně, každá cesta má své vrcholy, své kopce a své překážky. A jak to bych správně říká, ty překážky a ty vrcholy, ty kopce, těch mají ty rodiny, těch nemocných dětí daleko víc, daleko vyšší a horší a taky je musí dolat. Takže naši borci je dolávají na kole a pomáhají tím tak, jak umí, jak mohou. A jak všichni myslíme, že to skutečně má smysl. Ještě jednou vám všem za ty děti musíme děkuju a přeji hezký večer. Na To je fantastická trasa. To je fantastická trasa. Vidíte to, starosto? Já se můžu zeptat, jo, jestli. No, dobře, no tak. No? My se podívej na ní. Jedeš teda. No, kdyby to dobře dopadlo, tak se musel vrátit, jak rok asi. Tak se domluvíme. My jsme si domluvili. Nejdyby jsme vlakem. No, jestli. Kdyby, já nevím, ale co? Kdyby náhodou. Včerejší. Vrátíme se. Pepo, můžeme, prosím tě? Počkáte, aspoň jestli jsou lidé, nebo to víš, nebo tak, když tam něco děje. Tak klasická otázka, co dnešní etapa, jak byste hodnotili? Čtvrtý den na kole a byla výborná, jako technicky praskou mi srátku, tak jsem poměrně jsem si unavil část, která tu srátku obepíná, ale tak nakonec srátku vyměnili a došlo k takovým milým úpravám technickým a mohl jsem pokračovat a dělám to, že byla neděle zase lidi, jo. Takže ale jeden takový zajímavý postřeh, byly přeháňky, bousky, my jsme tam měli zpoždění 40 minut, nám to vypadalo, vždycky jsme se minuli s tou bouskou, takže čtvrtá etapa, můžu říct, že z pohledu mého byla úspěšná, no úspěšná, když jste u tebe, jak úspěšná, ale dobrá v tom, že ji pokračujeme dál a celkem lidi ohlazy velmi pozitivní a kompetenci to zpomínat. Jako vždycky musím se vás zeptat, nějaká ta drobná únava tam je, nebo furt se stále držíte v té plné síle jako od začátku? Já se musím přiznat, že teprve čekám na to, až mi to začne bavit teda. Jo, takže já jsem to takový rozehřívací kolo. Já jsem v takové té fázi, že přichází to možná až ten pátý, šestý den, kdy to tělo se na to zvykne, na to zatížení a pak skutečně produkuje jako takový nějakou ten sport na to šlapání až ne tak hrozně unavující. A určitě bylo super, že dneska se vlastně před volím přidali děti a ano, bylo to obrovsky sympatické ty děti a musíme, i jsme zvolnili, protože ty děti pro ně byly velmi cenné a jsem jim si nedovolil ujet s tím, že bychom byli pryč, že ani zamávali. Tak, děkujeme, super, děkujeme. Děkujeme, děkujeme, děkujeme. Mějte se krásně, já dohodu vypustím. Ještě moc krásně, my se ještě zjevíme, objevíme, dáme o sobě vědět. Jsem rád, že jste měli na vlastní oči, co se děláme, jak to je. Ano, nejde o vidět, ale jsme se prožili. Tak. To rozhodíme. A to...
takové to obrovské, no vlastně to obrovské. Já tady toto beru. Tak Kristofe, tak jaké máš zážitky? Řekni mi. Řekni, tak jak se tělo vedla mistra světa? Super, nádherně. Je to borec? Jo. A ty jsi také borec, že jsi to vydržel. Kolik máš kilometrů v nohách? Počítaj to. Počítaj to, kolik máš kilometrů? Ježiš, kolem 300. Já se omlouvám, tam ještě musím... Takže budeš pokračovat v cyklistice? Ano, určitě, rozhodně jo. A je to tvůj vzor? Ano. Pepa? Ano. Takže děkuju a hodně zdraví a nech se ti daří v životě. A mamince také, maminka je také šikovná, takže že má takovou trpělivost Kristofem a že dělá všechny podmínky na to, aby byl takový sportovec, takže... Děkujeme a budeme se těšit za rok. Tak za rok, ahojte. Ahoj. Já jsem se podíval na záda. Vy mě utěkáte, Sokol Volině. 1869. Tak ano. Jsou to borci? Ano, ano. Jsou to borci? A kam byste vydrželi s nimi jet? To si trufujete. Dokonce bych to vydržel, ale ne asi v tom tempu. Takže jezdíte rád na kole, vidím, že máte dobré kolo. Tady odtaď běžně jezdím do Moravského Krumlova. Jo. Jo, přes Brno. Kolik máte roku? 70. Vypadáte velmi dobře, Sokole. Děkuju, velmi drobné. Co si myslíte o Joškovi Zimovčákovi, co si o něm myslíte? Jo, že je to jako dobrý nápad, jednak. A jednak musí být v dobré kondici. A když jsem se dověděl, že mu 57 let, tak já bych mu hrádal nejmín o 10 míň. No však já také bych vám hrádal o 10 míň. Takže mějte se, hrádajte, naschle. Drahý, já vím, co mám koupit. Tam máme kopec. Ahoj, ahoj. Ahoj. Zdar, ahoj, Jirko. Zdar. Vítěho, rejděte maják. Vojku vám mi dal zobrat.
který jede v čele pelotonu v rámci akce nebo projektu, který se jmenuje Na kole dětem. Na kole dětem je projekt dnes už čtyřletý, letos je to čtvrtý ročník. Ale kromě toho projekt všechny tří. To je typický kroj tady této oblasti. Ano, této oblasti. A to je oblast? Jeho česká Mařenka. To je jeho česká Mařenka, je to z oblasti teda tady toho Blatska. Já se na vás podívám. To je na kole vysoké. Taky. To vysoké kolo, pokud neznáte, tak se podívejte v Čiru, protože to je skutečně... ale to tričko, které máme my, tak to má velikánskou hodnotu. Nejde vůbec ani o ten materiál nebo o tričko jako kus oděvu, ale myslím, že s tím tričkem si podnesete sebou domů něco, co se za peníze koupit nedá. Asi víte, o čem mluvím, protože jsme všichni lidé. No, kromě toho tam jsou náramky, co, odnáky jak to a podobně, a pak je tam taková skleněná kasička. Trošku vody, nevadí. Je pro ty, kteří chtějí přijít. To je asi všechno, co jsem vám chtěl tomu říct. No a teď se podívejte, že už to všechno. Tak Jirko, co? Trošku umývání, ranní hygiena byla. A jsi vybavený dobře. Je máš všecko na sebe, tak jak mám je cyklista. A jich chráníš za kolena. Jasný, dobrý. Takže, dobrý, dík. To by řekni, kde jste byli, když pršelo. Já za to nemůžu. Ale snad to bude lepší. Protože... Františku! Je to dobrý, jo. Dobře. Krásně nepráší se. Pane starostu, dobrý. Jo, díky. Třeba Zimovčák.